Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u nového videa. A v dnešním videu si ochutnáme pár věcí. Mám tady třeba tu special vysočinku, pak tady mám, tu vodu jsem nenačal já, jo, ta už byla načatá, je to unašovka s hroškovou příchutí. V té hře od huby jsem zabral tu taštičku, potom jsem si vzal tady takhle kravíka s vanilkovou příchutí. A pak tady máme limitovanou edici Coca-Coly a to je tady ta Oreo Coca-Cola za 20 korun. Děkujeme. A abyste postřehli, tak sbírám tady pár plechovek. Jo, začal jsem sbírat plechovky, jo, tam to je z Lidlu, tady ty dvě jsou z Lidlu, toto je z Lidovky a toto je taky z Lidovky. A ta výborná ta Coca-Cola, ta je skvělá, takže toto mi vážně chutnalo, jo. Vrátíme ji na místo. A doufám, že i tahle bude teda výborná. Jdeme ochutnávat. Takže, začal bych první tohleto vysočinou. Jak vidíte, oficiální partner českého hokeje. Je to tak vypadá. Zaznu toto. Je dobrý. Výborné to bylo. Vrátím zpátky do ledničky. Další na řadě bych si to chtěl něčím zapít, takže máme toho kravíka. Tak, jsem to zapomněl prošejkovat, nevadí. Chutná to výborně. Jo, chutná dobře. A to tady asi dopiju. Jdem dál. Jako další. Tu mám toho taštičku. Jo. Výborné. Jak jsem, špakovala. 10, ne. 9,5. Za opět to potřebuji něčím zapít. Vezmu si tady hruškovou ondrážovku. Takže si udám ASMR. To je. To krásně voní. Hruška tam jde cítit hodně. Neříkám nic tady úplně, no a tady ta příchutě celkem dobrá, protože výrobce tady téhle ondrážovky je Kofoa. A na to se, dámy a pánové, úplně nejvíc zvědaví, jak chutná, dámy a pánové, limitovaná Oreo Coca-Cola. Cena se mi v Lidlu 20 korun. A hrozně se ani těším. Protože tam ta skořice s vanilkou byla výborná. A tohle je prostě pěkně Oreo. A je to napsaný nealkoholický sícený nápoj s příchutí koly a sušenek. Sušenky Oreo. V téhle Coca-Cole jdem toho zkoušet. A jsem rád. To je. Komu mi se úplně do toho nechce. Ale musíme to na video. Takže když je to bez cukru, tak to Oreo tam jde hodně cítit v týmhle tým, jo, ale není to špatný zase. Jako čekal jsem to teda poměrně mnohem horší, počkej. To bude moje první teďka. Fuj. Tady už ochutná hrozně. To je. Poprvé, jak se to napijete, to výborný, ale po druhé nebo po třetí. Ne. A to asi to dopiju a dám si to ke svý sbírce plechovek. Takhle mohlo by to být horší, jo. Oreo Coca-Cola. Jo, mohlo by horší. Takže, jo. Tady v kartě budete mít short, kde jsem porovnával Lidl Coca-Colu s touhle Coca-Colou. Já vám děkuji, že jste sledovali tohle video. Pokud se vám líbilo, nezapomeňte na palec nahoru. Odběr, snažíme se dosáhnout 500 odběratelů do konce toho roku, takže pokud ho ještě nemáte odběr, klikejte, dejte ho. Tady máte můj kanál, můj druhý kanál a dvě poslední videa, které se můžete podívat a děkuji velice za zhlédnutí a nashledanou.